Ahoj, jmenuji se Honza Panička a společně s několika kolegy pod značkou Kožedělník vyrábíme tyhle bytelné kožené opasky. A na ty se dneska zaměříme. Kožený opasek je totiž ideálním dárkem pro chlapa, se kterým nikdy nešlapnete vedle. Možná jste to nevěděli, ale každý muž potřebuje 3 typy opasku. Základem je klasický univerzál na každý den, který se vejde do většiny kalhot. Takový, po kterém sáhnete, když jdete do práce nebo do kina. Vitelný široký pásek se hodí do riflí a do pracovních kalhot. Můžete na něj zavěsit klidně i vercajk nebo pouzdro na zbraň. A pro fakt velký chlapy máme i XXL verzi s přeskou se 2 trny, co vydrží úplný nesmysl. Oproti němu stojí elegantní společenský opasek do obleku nebo ke košili. Na svatbu, do divadla a obstojíte s ním i před přísnou bojní policií v korporátu. Jestli něco fakt nesnáším, tak je to předávání opasků z jedněch kalhot do druhých. S tím už ale konec. Opasky od Kožedělníka jsme vyladili k dokonalosti. Vydrží věky. Používáme nezničitelné nerezové spony, na kterých utáhnete i auto. Fakt jsme to zkusili. Pásky řežeme z jednoho kusu prvotřídního hovězí kůže, která se vám nerozdrbe ani neroztrhne. Pro ještě větší pevnost je obšíváme silnou obuvnickou nití v 10 barvách, ze kterých si sami vyberete tu svou. Řemeny vyrábíme přesně na míru, aby vám seděly jako u litry. A umíme na ně vyrazit i váš monogram nebo jméno. Prezované šroubky, speciální ované dírky a schované logo posouvají naše opasky ještě o level výš. Navíc vám je zabalíme do těchto krásných dárkových boxů. Zamotal se vám tím vším hlavu? Nebojte. Otevřete si na našem webu konfigurátor a z pohodlí domova si naklikejte opasek přesně podle sebe. Vytvoříte tak originální a decentně zabalený dárek, který nikde v obchodě neseženete. Zbytek už nechte na nás.